Couvnout nahoru! Ještě jednou! Tak s těma si Karle jel. To tam, jako když by tam se rozjel, poprvé to nezvládl, jako na poprvé, kdyby to projel, tak určitě by neměl problém, ale on se pak zahrabává, to je problém, si myslím. Tam má. Nebo tam a děde, no. No, že on právě... No, vidíte, teď to jde úplně perfektně, lehce. Super! Umí! Super! Posádka skvělá! Nevyhodili jste mi tu moji... Jaký to bylo? Máš to plné blata. Ale... Opouštíme překrásný brod. Přesedl jsem do jiné posádky. Časem zjistím, jak se jmenují a jestli mají mail, aby taky z toho něco měli.